Poslední partie. Dělej. S Markem už se nebavím. Stačí! Já vás zdravím u dnešního videa. Právě teď jdu za Markem. Jdeme si dát dneska nějaké kozy, nějaké těžší bench pressy, ramena, samozřejmě triceps, taky push, prostě klasický, že jo. Co už asi všichni známe. Takže tak. A mám tady Marka, vole, čau Marku, kurva, zdravíme Marka, vole, a shit. To není Marek, vole, do píči. Marku, kde jsi, vole? Ty vole, kurva, nevím, kde to Marek je, vole, on tam měl být pičo 10 minut zpátky, já ho sedu, já jdu do fitka sám, vole, to není normální. Ty vole, čau. Čau, ty vole. Čau. Čau, vole. Čau. No, tak jdeme do fitka, jdeme do fitka, vole. Tak dělej akci. Tak jo, zdravíme vás tady s kolegou u benchu. Dneska vám ukážeme, jak jedeme push. Dáme si benche, dáme si nějaké potom doplňky k tomu, dáme si tricáček. Všechno uvidíte. Ramínka, máte se na to triceps, kurva se to zakoktal, kámo. kozy, ramena, Marek dostane přes zubu. Dominik, já, Dominik, Marek. Jdeme na to. Já jsem se zakoktal, kámo, uprostřed toho. To je no, zakokotej se klidně. No nic, máme protaženo, dáme si první série, první rozjezdy, nějaké osy, pak nějaké větší rozjezdy, pak nějaké milionové rozjezdy a pak nějaké prostě rozjezdy na rozjezdech. Dáme si 60 kiliášů. Je. 60 byla lehká, jak chci, dneska pojedeme PR-ka, vole, jestli ne, vole, tak Marek dostane, vole. Nic moc dneska, lidi. Dneska bude hlavní hvězda pan Domčo. Dneska bude hlavní hvězda pan Domčo. Že budeš hvězda ty debile. Tak to je kurva jasno. Není den, kdy já bych nebyl hvězda do píči. Jaký máte názor na čalk? Třeba miluju. Už toho mám strašně dlouho, třeba rok a půl, možná 2 roky. A jednu dobu jsem ho nepoužíval a teď jsem nějakou dobu zpátky začal a to miluju, to je úplně úžasné. To používám skoro na všechno, na vaření, uděláš na tom vajíčka. Už je všechno, vole. Benče se s tím jedou skvěle, mrtvoly ani nemluvím. Co jsi měl posledně? Řeknu ti. Ano, to jsem čekal, že uděláš, když jsem se ti zeptal. Vytáhnu svůj chytrý deníček. Další otázka na vás, jaký máte názor na deníčky prostě, že si zapisujete věci ve fitku? Chytrý deníček od hlupého člověka, jak ty. No. Neposlouchejte ho, počítejte, ne? Co jsem měl? 100 na 4. Tak teď jsem v úzkých, ty vole. Teď jsem z toho kurva úzkej. Ty píče. Já se s ním bavím furt, vole. S takým dementem, vole. Tak pojď. A pojď. Hop. Poda. Jdeme výš. Jdeme up. 100 pro, vole. 100 pro, vole. Ne, dobré to je akci dneska. Jo, tak to buď rád. Dobré jak píčo. Maňa. No jako jo, tohle znělo v pohodě, ale cítím se to takové... Znělo v pohodě? Jsem kokot. Znělo to úplně dobře. Znělo to úplně dobře. Ten bench fakt jako dneska úplně ale dobrá. cítím to tricák, ramena, vole, všechno. Jak kdybych to dělal na konci tréninku, ty vole. Tak je to bench prostě. No, většinou se mi toho Ty, já neděje. vůbec nevím, kolik mám jet. 110. Tak jo. Přemluvil si mě. Klasika. Byl jsem donucen. Tak pojď mi, ty močku. Skoro dlouho jsem měl takovou váhu. Předposledně. Co se podělal, když jsi jel, ne? Topinky, pojď mi. Píčo, do pinky, vole. Kurva. Hop. Easy, jak blázen, pojď mi ještě 2. Hop. Hop.
Ty pičo, co ti je? Takhle to vypadá, když máte malou výdrž. Jedno opáčko úplně v klidu, druhé absolutně v píči. Někde je prostě kurva bída, ale. No nic, tak to pojedu znova, tak dneska jedu jedničky, no. Ty vole. Ne. Počkejte, jo. Po cestě mu říkám. Vždycky si chtěli trojky a dal si jedničky. Vždycky si chtěli prostě 3 opáčka a stejně to skončilo jedničkou. A říkal, dneska půjdu trojky, něco těžkého, víte co na video hezky. Jo? Dopadlo to tak, jak to dopadlo. To prostě on, jo, a Danči si úplně vysmatý, je v klidu, víš co, nic se neděje. Tak můžu za to, kurva. Víš co, já půjdu tu stejnou váhu na sérii a půjdu to spauzovat. Jestli to spadne na ten mikrofon, tak tě zabiju. Pojď. Pojď. Ještě 2, vole. Dělej. No, dneska to je na hovno. Pičo, já jsem měl ještě jednou. Ne, já jsem chtěl už. Řekněte, měl tam ještě jedno, podle mě pičo. Počkej, já jsem vůbec nic nezapsal, kámo. Vidíte to? Chytrý deníček a nezapisuju. Jak říkám, chytrý deníček, hloupý majitel. Jo. Ale taky kokot. Úplně debil je. Jo? Kdykoliv ho uvidíte, nikdy ho nepozdravujte, nic. Úplně debil. Čau. Čau, jsi říkal, jak jsem skvělý, že? Jo. Píče jedna. Počkej, teď nejezdí, máš tam větší váhu. Já chci 110. Ale že tam máš deníček, to je větší váha. Počkej, nejezdí. Počkej, kurva, já jsem koko, já nevím psát ani. Pobovaš se jet, vole. Push 3, že? Bench. 110 kg na jedno opakování. Já jsem dal 3, ne? No, 3, ne? Nevím, kámo, 4 možná. Mám pocit, že jsem dal 3. Dal 3 nebo 4, napište do komentářů, my už to si se budeme vědět, se budeme dívat na ten, ale napište to. Pojď. Dělej. Já dám 3. On dá 3. 3 Opel pauza. On dá 3 Opel pauza. 3 Opel pauza, pojď mi. Opel. Jestli chcete někdo auto Opel, napište mi. Máme merch, prodáváme Oply. Podáváme auto Opel, pojď mi. Oktávku nepredám. Však si nech, pojď. Nechám. Tak pojď. Easy. Hop. Aha. Jo. Trojky, dobré trojky, hezký trojky. Dneska trojky. Dneska trojky, jakože viděl jsem to tam, no. Já jsem tam viděl jako 3 artrozy v loktu. 3 No, mrtvé lidi. mozkové buňky, piče z toho tlaku. Ne každý den je kurva podle představ, no. Jsem chtěl trojky a jedu jedničky. Třeba po třetí. No, ale není to, je to jenom jeden den prostě. Není to po Dobré, třetí. tak většina dnů není podle plánu, no. No. Ani jeden den není podle plánu. On vlastně plánuje a furt mu to nevyšlo. Pojď. Hop. Ještě kurva. Dělej. Nemohl si dát na první 3 kurva, když teď si dal 4. Ale já jsem minulou jel hůř. Já jsem se cítil hůř, já jsem strašně vytahoval rameno, mi přišlo. 4 Opel pauza. Řekněte, znáte to auto, Opel Pauza? Nejlepší auto. O písničky tu hrál zabité. Kurva, uklízej do piče, demente. Vyjebaný, nebudu se uklízat tebe. To je žádná uklízečka. No nic lidi, benče máme hotové. Takže teď se jdeme vrhnout na nějaké Smith Incline Pressy. No, 20 tam dáme? Ty vole, vlastně váhu to můžeme dát. Ne, to dáme taky druhý rozjezd ještě. Přijde že doma, vole. Dole se nějak zadrhává. Hlavně se kýbe jak blázen, vole. To vím, no. Hop. Hop. Easy. Kurva, to se strašně kýve, kámo. To je nus. Hop. Ty pičo. Levý. To se hrozně kýve, že?
No ale já jsem čekal, že to bude jednodušší. Tu 10 jsem možná přehnal trochu. Tak já to budu asi taky, kámo, jestli ti to přišlo až tak těžké, tak já to asi budu Tak taky. dal jsem to na... Pomáhal si s tím posledním? Trošku. Tak Jo. 3,5. To není dobré. To není dobré, no. Tak aspoň jsem splnil ty trojky, co jsem chtěl jet. Ty vole, no, aspoň na smíchu blázen. Pojď. No, dobré. Pojď, ještě 2. Pojď. Ještě jedno. Joj. Pojď. Ještě ty draku, kurva. Ty vole, jak jsem z rudule, vole. Si tam dám asi, akorát tam nechám tu 60. Vzájemně další názor. Jaký máte názor na sluchátka ve fitku? Jsem vždycky používal sluchátka od jak živa, pičo? Non-stop, furt sluchátka. Bez sluchátek jak jsem měl ve fitku sluchátka, tak jsem ani nejel. Nejradši jsem skočil z okna. Ale teď poslední, já nevím, měsíc a půl, tak vůbec si ani neberu ty sluchátka a je mi ho dost líp, ty vole. Takže jsem si nějak, nevím, jak mě je příjemnější jet bez nich. Máte na to názor? Pomáhají vám sluchátka, nebo máte je radši, nebo jak to vidíte? Jak to vidíš ty, Marku? Ale já mám rád sluchátka. Já vždycky, když si dám sluchátka po nějaké době, no tak, pustím si nějakou prostě fakt dobrou hudbu, která je rychlá a takhle, tak přijde se mi, že jedu líp vždycky. Mně to přijde, že jako, jak už jsem na nějakou nejsem zvyklý, tak já nevím, co bych si pustil. Bo hlavně teď tu hrajou furt také pecky, ty vole, jako fakt, kdo to nechce slyšet. Nevím, co bych si pustil, přijde mi to, že mě tak rozhodí spíš. Že jako, že nevím, ten poslední to bude mi to úplně nepohodlné. Když tu hraje toto, ty vole. Move it! Jdu na to. Hop, easy, hop. 4. 5. 6. Pojď mi. 7. Ještě tam máš. 8. Opa, 9. Jo. Hezky. Kurva, zase byla malá váha. Ale v pohodě. Já si tam dám 5. 9 opakování mě nebaví. Já si tam dám 5. Počkáme si, než mi můj otrok přenese váhu. Už jde. Je to fajn mít otroky. To jako pracuju za vás a takhle. Je to fajn. Jo. Ne, ty mě zase nějak urážíš, že? Neurážil jsem ho. Jo. Napiš to do komentářů. Napiš to do komentářů, urážil jsem ho. Neurážil jsem ho. Já jsem tě fakt neurážil, já jsem řekl, že jsi můj otrok, že mi neseš váhu. No, že to je v pohodě, to není urážka. No dáme si ještě jednu serku tady, teda já si dám jednu serku a přemístíme si asi na boky ramen. Určitě se přemístíme na boky ramen. A ještě přemýšlím, jestli dáme jednoručky nebo tam na kladce, protože minule jsem to jel na kladce, prostě normálně znáte to klasika. A jako já jsem tam celkem po dlouhé době a přišlo mi to fajn. A jaký máte názor na boční ramena? Jaký máte názor na boční ramena? Já třeba pěkně debilní, pičo, bo já ramena žádné nemám. Já jsem vyzkoušel všechny možné cviky na boční ramena. Od všech strojů, co tu máme, po všechny kladky, co tu máme, po také ty pičince na ruku, vole, jak to nedržíte, ale jedete tak, já se vám to zapře zápěstí. Po jednoručky ve stoje, jednoručky v předklonu, jednoručky v sedě, v leže, kurva na hlavě, pičo, všechny možné. A nic mi jako, nevím, jestli jsem kripl já, nebo prostě nevím. Jak kripl, to jako zase nevylučuje, jo, to jako fuj. Nemám ramena, ale prostě nejvíc mi to teď sedí v sedě s jednoručkama. I tak ramena nemám, ale sedí mi to nejvíc. No nic, dáme si sérečku, 70 kg, čo, je to tu těžší, než teda třeba na naší takové staré místnosti, kde jsou také starší stroje. Tam to je lehčí, jo, takže to je taky věc, co jako je dost důležitá vědět, že ne na každých strojích dáte prostě stejně, jo. Když si třeba zapisujete, tak prostě najednou dáte o 20 kg na nějakém stroji, to neznamená, že to je slabší. To znamená, že ten stroj prostě má třeba jinou páku nebo celkově jinak udělaný, takže pozor na tohle. Vemte si, jo, tam právě v té starší místnosti, tak tam jsou Green Sporty, jestli to znáte, to je taková klasika, prostě pokud jste někdo starší, tak to určitě znáte, Green Sporty jsou prostě klasika aktiv, jsou několik let staré stroje. A ty jsou také prostě, ty mají fakt takovou těžkou konstrukci, pevnou, že se to prostě nehýbe, že to čistě jedete. Tady to je celé také vachrlaté, pohybuje se to ze strany na stranu, vole, když udělám toto, vole, tak mám pocit, že se to rozpadne. Takže prostě fakt jako záleží, ne vždycky je to o vás, ale záleží hodně na tom, no. Pojďme.
Dělej. 7. Pojď. Pojď. Dělej. Ještě jednou, kurva. Pojď. Pojď. 10 opakování. To bylo kurva lehké jak ját. Tam tu první jsem měl třeba pomalej. Další věc, co vám chci říct. Jestli si měříte progres, tak je i dost důležité, jestli ty opačka stejně. Jo, že třeba jedno jedete kontrolovaně s pauzou třeba na těch klacích a po druhé si dáte prostě tak logicky dáte víc, jo. Progres ne vždycky znamená více opaček, ale taky ta kontrola nad tím musí být prostě stejná. To opačka musí být stejné vždycky. To je taky pravda, no. Fitko se hodně odvíjí, neznamená, že když jeden den dáte 8 opakování a druhý den 10, tak že jste zesílili akci, ale hodně se to odvíjí. Můžete dát jeden den 8, druhý den 10 a třetí den 6. Protože umím dobře přemlouvat, tak jsme nakonec skončili na kladce, že jo. Takže dáme si kladku na boční ramena. Pojď. Hop. Jedem. Máš tam velké předloktí, jak píč na to zaberu, pojď. Velké předloktí, jak píča mám rád. Jdu si dát druhou serious. Zase to je 20 kg. Píčo! Kdo mi volá? Kurva, obláček s hvězdičkou ti volá. To je Bruno, píčo zas. Hej, já někoho zabiju už, fakt ale. No už mi nevolá. Můžeš být tak vyčerpaný vole člověk do piči? Vyčerpaný? Vyžádaný, já nevím, co jsi. Vyčerpaný. Dobré, po nějakých technical difficulties, kdy mi se rozhodli všichni najednou volat, 50 lidí zároveň z nějakého neurčitého, kurva neznámého důvodu, si druhou sérii. 20 kg na levou ruku bylo trochu těžších, ale kdo masturbuje levou, já jedině pravou, takže na pravou to bude lehčí. Ty píče. 100%. Dělej. Dělej. Tláč, vole. Dobré, bylo to těžké a i na pravou. Nepřišlo mi to těžké, podle mě že jenom. To je to celkem fajné. Na druhou sérii jsem 15. No, taky kámo, já taky. Nebudu ho přece zahambovat. Nedal bych to. To je jedno. Sedem je, že se tu kurva nevidím. Bo tu není zrcadlo. Že zrcadlo je za mnou, takže nevidím vůbec nic. Teď byste viděli, co teď dělá, hej. Fakt jako, já vám říkám, že já chodím s dementem do fitka. Fakt jako. Jedeme. Pojď. Bylo to těžší popravit na pravou než na levou. Nevím proč. Druhá série, levá ruka, 15 kg. Je to dobré, pičo. Co? Fajn dělat pulldown. Že si ho kam strašně hejtil, vole. Fakt? Jo. To mi přijde fajný. No nic, jdu si na tu druhou sérii. A ty ramena kurva rostou. Ale měl tady ten sik prostě, pičo, to je hovno, sračka. Podle mě seš sračka jenom ty. To je úplně pičový, já to fakt nenávidím. Ale vím, co musíš rozjet do toho videa, až budu smrkat. To je také fajná ASMR. Napište dolů do komentáře, jestli to je fajné ASMR, podle mě spíš ne. Podle mě to je otravný píčus ten člověk. Já bych tě mohl přestat hejtit už v tom videu, kámo. On to většinou naopak, víte? On většinou si dělal prdel ze mě, předtím, jako když jsme se viděli, tak hned si ze mě dělal prdel, ne, že jako to ne. A teď to vypadá, že já jsem ten zlý, to naopak, jo. Podívejte, jak vypadá žaludku, do. Kdo by si to nic z něho nedělal srandu, vole. Pojď. A posedl démon, pičo. Pojď. Ty pičo, já jsem třeba 31 opakování. Tam teda se zkouší nové cviky, prostě víte co. Snaží se prostě, jo. Musíme to ocenit, že se snaží. Nevím, co se snaží, ale snaží se. Snažím se prostě, jako fakt ty začátky ve fitku jsou těžké. Chodí do fitka 3 dny. 3 dny.
3 dny. Bohužel to není pravda, ale bohužel tak vypadám. Ale, ale mám sílu. Mám sílu. Na bench ne třeba, jo? Na no zrovna, no, víte, jak hože. Na bench nemá sílu, ale nemá sílu na nic. Třeba mrtvola. To je jiný příběh. Všichni se podívejte na Instagram. Zatím se jmenuje Dominik Out, možná ho změním. Takže pokud je ještě Dominik Out, tak Dominik Out. Tam jsou ty váhy, kurva. Tam jsou ty váhy. Když tak ho najdete dole v popisu videa, bo Marek, jak to bude editovat, tak ho tam určitě dá. Ten Instagram. Oba Instagramy. Vlastně všechny 3 Instagramy. Jenom můj, on se nezaslouží, na mě se dívejte jenom. Tak dá tam jeho a náš společný a na našem společném bude i můj. Ne. Tak jo, jsem rád, že jste se dívali, tohle je konec naší spolupráce, s Markem už se nebavím. Přestali jsme se bavit, závidí. Fuck him. To bylo těžké. Teď jsem tu sám. Jenom já sám. Dominik šel na záchod, takže co bych vám řekl? Určitě nám můžete odběr, můžete nám dát like. Máte se na co těšit. No nic, počkáme na Dominika. Byla dobrá série. No taky by bylo dobré říct, že prostě jsme mladí kluci a jdeme si vlastně sny prostě. Vemte si, že děláte něco, co milujete. Nevím, ať už vlastně koníčky jsou cokoliv. I kreslíte, vaříte, cokoliv a dokážete se tím živit. My milujeme cvičení, my milujeme fitko. A když se nám povede se tím kurva uživit, co víc člověk chce, vole. Dělat něco, co miluje, nemuset chodit do roboty, prostě natáčet videa. Hej, jedna věc, jestli se to dělá někdo z našeho fitka. Naučím vás něco, jo? Jakákoliv větší váha, jo, než je toto, než je tady ta 2,5. Potří sem, jo? Nahoru nebo dolů? Tady ne. A ukaž Takže možná. když dám tuhle váhu sem a chci vzít tuhle váhu, tak to kurva nejde. Tak mám smůlu, jo? Takže tyhle váhy buď je dávajte někam tam do piče, nebo jedete prostě tu. Prosím, fakt, žádáme vás o to. Bo pak tady přijdu a 2,5 jsou tady nahoře, 20 je tam dole je 10, nemůžu si vzít žádnou váhu a pak mám nervy zbytečně. Dáme vás u tricáku, poslední svalová partie, kterou pojedeme. To zase jede pičovina, nepoklad úplně. Takže dáme si teď na jednu ruku tady s tím ženským adaptérem, jo. Velice dobrá pomůcka, není to jenom pro pohorky, ani pro holky, je to pro kluky jají. Jak jste viděli, co on dělá zase, ty vole, já ho zabiju jednou. Takže jdeme na asi levou ruku první. Úplně jsem zkontroloval ruce, ne, kterou má menší, malíček má menší, úplně jsem to viděl, takže dáme levou ruku. No ale jo, tohle je tricák poslední partie. Jedeme pouze 2 cviky na tuto partii, jeden je tenhle a druhý uvidíte. Napište do komentářů, co si myslíte, že to bude. Kdo to uhádne, dostane kilo od něho. Ne. Jo. Dostane náš nový merch Opel Pauza. Dostane auto. Dostane Opel Pauzu. Dolů v komentářích budou, když tak, teda v komentářích, v popisku budou, když tak čísla účtu, tak nám pošlete peníze. Chtěl jsem říct, že kdo chce, ale i když nechcete, tak pošlete. Je to lepší pro nás, pro všechny. No. Takže tam, kde jsme začali, tak i končíme dneska. Dáme si jam press, poslední cvik na triceps a poslední cvik dnešního dne. Miluju jam press, zamiloval jsem se do toho cviku, jedu to nevím asi možná 2 měsíce, to jezdím a jako fakt ty vole, musím kurva uznat, že to je ta nejlepší, co mě potkala ty vole. Byla moc příjemná série. Tepšen. Dobre, stačí komu. Stačí!
Tak tady máme už konec dnešního videa. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud byste chtěli vědět jakože něco, nějaký nápad, co bychom mohli natočit, nebo něco, nějaký feedback, jakože co bychom mohli udělat líp, nebo co děláme špatně, nebo tak určitě budeme rádi, když nám napíšete, přece jenom je to naše takhle první video. Takže určitě pište, co byste chtěli vidět, co nechcete vidět. Jestli nechcete vidět Marka, tak to nepište, to je všem jasné. Toho nechce vidět nikdo. Takže tak no. Chceš tu něco dodat? Čau. Čaute.